Čau lidi, dneska tady máme Poppy Playtime Chapter 3, jinak v minulém videu jsem až otravně dlouho s Jarnabákem Bubákem. Já jsem si řekl, že půjdu teďka tady na Chapter 3 a jinak jsem tady i s mým bratrancem, i s mým bratrem, takže... Čau lidi, jsem tady jednou byl s váma. No, byl tady asi jenom na pár vteřin. A že doufám, že dneska už zabijeme Catnapa, nebo aspoň získáme flare gunu. A lidi, teď se vás ptám, kolik má můj teď se zeptám mýho bratrance, kolik mají lidi dát lajků, abys byl v dalším videu? Zvládám, že 5 lajků nestačí. OK, stačí mu 5 lajků, takže to byste mohli dát a já se pouštím rovnou do hry. Continue. A i paní Delightová. Teď jsem si vzpomněl na naše jumpscary z minulých videí. Jak kdy rozplátlej nos z toho pohledu. Ne! Ty tam musíš, ty jako budeš jít tam na jádet. Asi je to za to, že si dostal 3 pětky. Tak asi proto tě. Musí to dovolit.
Jasný, běž. Pak se můžeme těšit na rok, kde doufám, že za dnešní video už to dokážeme. No určitě, já doufám, že aspoň získáme flare gunu. Hej, radím tě, až budeš mít flare gunu, víš co dělej. Budeš mít tam modrou, přisej, že budeš mít tam modrou ruku a tu flare gunu. Teď tu baterku vydej. Já radím ti, vyndej tu baterku a zatáhni si ji, ať se to zavře. Aha. Tak máš aspoň náhradní baterku. A to bys mohl nechat. Hej, můžeš jí plát. Jo, parodie. Prostě obličou. Já nevím, na jaký straně ta Delilah je. OK, ona je tady. Co znamená? No je to kde? No je to... Kde to, co by ta blbka poběží?
Kde po tobě chodí? Hej kamo, já nevím, kde tam je vzdělávání. Ještě uletěla ta noha. Ty vole, kamo. Kamo, máš si doma. A máš to. Zuby má teda pořád ošklivý. To bylo jako... Dobře mi. Pistolka. Pistolka, kamo. Kámo, Pepo, pistolka. I'm Hoppy Hopscotch. Wanna try hopping to the moon with me? Přejedem si tady nějak. Kecneb, kámo, asi. You stupid, clunky elevator. What was that, Richie? Nothing. Let's just get this shipment dropped and go. Hello, my name is Elliot Ludwig. When you look around... I take it you're not a fan of this place, are you? Nope, never liked the feel of it. Don't you think these kids deserve some real sunlight instead of floodlights and painted skies? Hell, we're not even allowed to talk to these kids. Isn't that... Sorry, Stu. Sorry? That doesn't sound like the Rich I know. Well, trying to stop being so pissed off all the time. Nezájem. My wife says I'm a lovely man, but I gotta control my temper. Omlouvám se. Protože tady bude svatýně. Je, hele, tady na to šátce víc. Tady bude svatýně. Ano, skočí. No, tady. Hoď. Asi sem máš skočit, co? Asi zamknu to. Asi. A to mám dát lidi. Tamhle. A. Zkus hledat. Zkus, aby ti to zhaslo. Ten blesk tady si dělalo. Hej, počkej, koupni se dolů. Očkat? Koupni se dolů. Počkej, a tady? Hej, tady to je na fialovou, ne? Ano, a dívej.
OK, lidi. Tak, problém vyřešen. A vám. To jsem se ani... Cože? A sakra. Tady, Omlouvám se. to jsem ani nevšiml. Ale kde mám počkat? Kam jsem... Tak jsem tady. I hop skoč. Jo, rychle. No tak, dělej skoč. No jestli se ti ta pistolka nenabije do té doby, dokud nepůjdeme na tu naháničku z Dogdajem, tak to já ti věřím, protože tam, že jo, Helmut, dávej bacha na malé zvířátka, malé zvířátko, že jo, protože tam bude, ne, tam bude zase tenhle puzzle, jako byl předtím, že jo. Jo, kamo, ale to teda... Ještě, že to nejsem já, tohle bylo hrozné, že jo. OK. OK. Je, omlouvám se. Super. Teď si to tady jenom přeskáču. To je ta zábava. OK. Jedeme nikam nahoru. Ten určitě musí být ta svatyně už, ale... Já si myslím... Já ji vím. Jo. Kde ji vidíš? Tam, doleva.
Vidíš to prototyp. To není prototyp. Teda dělám si srandu. Kidnapper! A teď mě to, přidám to píčej pak je vládej. A teď ten, a v tým parodii jeden kidnapper. A došla si tam. Teďka V ne. téhle části ne. Modrou, na ten. Blue hand. Přesně. Flare gun. Radši budu střílet tady. Gliding, to je dobré znamení, já mám rád gliding. Hej, Protože přesně se tam nám to uloží, sice to trvá. Malé zvířatka. Padej, malé zvířátka. Padej. Tady bude příden. Malé zvířátka. Ale ty jsi mu fakt, krev ty to fakt dostala do nohy a jí to nestalo. Bertog. Já nejsem já myslím, že bugy jsou jenom ještě. Protože tam můžou děti. Vlastně ten grepek je moc velký. Hej, a tlustej, že jo, tak máš 5. Dobrou. Takže se na malé zvíře. Že jsem jumpscare, tak pak už jsem nebojím. Já jsem po druhé dostal jumpscare a bojím se ještě víc. Tady furt je ty Malé zvíře. Tady armáda. Dokonalá armáda, bro. Armáda. Aby jsem tady svoje dítě nenechal. Bacha v tunele. Tady bude jedna háječka s doktorem. Pěkně! Jo, jedna světlice na všechny, jo? Vlastně. Tak, se mám však ho můžeš ty ho zašlápl, však můžeš jednoduše zašlápnout, že jo. Já vím, proč jsou tak potrvaní od těch světlic, jsou tak potrvaní, že jo. Brontosaurus. No pojď. Ty myslíš paní Daylight, to už, tu jsme zlikvidovali. Ale ty si říkal, že je tam Jo, tam byl výřezek její. Pěkná kola. Hej. Se vás nebojíme. No kde je budoucí boss? Ne, to nezabíješ. Já vím. Nevím, že musím, ale zabíš mýho psa. Ne, on ho nezabíjel, ne. Já vím, ale střílíš po mým psovi. Já nevěděl, že tvůj pes se přijde, no.
říkej critters. Ne, budu říkat, nevím, protože... Říkej jim critters. Ne, budu říkat hovada, jo. Ne, tak říkej hodně critters. Budeš pěkně fojtit. Ne, nebudu říkat smiley. Taky mu říkej critters. Ne, já budu říkat hovada, bro. Taky mu říkají malé zvířátka. Tak jo, tak postižená zvířátka. Taky mu říkají postiženci. Dveře, rychle, otevře. A teď někam běží. Rychle. Jak nakonec. Příden. Bude tady příden. Tak, já chci vidět jenom, jak Johnny můžu vás zabít Smiley Critters, když nalízají Jo, do kachničky. Deje. Halo, ptám se. No. Můžu vás zabít hovada, když lezou do Deje? Ne, Nevím. ty tvarali. Protože já jsem Tady ještě ne. You're Pappy's angel. Příden. Come to save us. Příden. čau, Nothing left to save. Not here. Bird kidnaps home angel. They're home. A myriad pairs of eyes are on you now. Watching. Waiting. Vždycky fakt svítí, že jo? They want nothing more than to crawl beneath your skin and eat away Kill, at bro, you vražda. bit by little bit. Fill what feels empty inside themselves. That thing, Catnap. The prototype is his god, and this is what he does to heretics. Jo, s These povinou to little můžete vám. toys follow Povinou Catnap to to můžete avoid vám. that very fate. Povinou to můžete And vám. return Nevzdávej with se. that. Ne. We try to fight it. The prototype's control. I am the last of the smiling Ty máš, critters. hej, radím ti. Už tam do nich lezou, tak do You nich need to get out of this place. You need to live. You and Poppy could fix this. End this madness. The Střej torments. po malých zvířátkách, když do nich budou líst. No! Leave Střej po me. nich, dělej, Please, střej. just go! Run! Jo, playhouse, bro, guys. Oh, wow. Shut up. Velkýho critters velkých critters nesmíš dostat. Da. Hoši, držte mi palce, jo? Mám všichni zavřený oči. To má mě baví. Neboj se. Já ho nezabiju. Neboj se. A mě baví tam sférek. Neboj se, kamo. Pořádně tady můj To zvládneš. Hlavně mi drží palce. Dívej. Tak. Takhle tady on předtím tady. No! Leave me. Please, just go! Run! Potřebuji pomoct. Sophie. To jasně. Neboj se. Já už jsem na to asi přišel, nejspíš přišel, hoši. Tam se jdu probrat. Tak, včera už se probrat?
Tak se jdi probrat. Se neprobrat. Se probrat studenou vodou. Asi to na sebe vylije. Kamo, já nevěděl, že se vůbec někdy v životě dostanu do Playhouse. Jo, tady. Jdu taky. Tak jo, tak hoši. Tak mě tady jako necháte, jo? Já projedu věc. No! Nazdar. Leave me! Please, just go! Koupelna vyšla na mě. Tak jsme ho porazili! Porazili jsme i dobře, takže za tohle video jsme dokončili školu i Playhouse. No, dobře možná. Takže ty jsi mu jel. Hej, počkej, ne, zastav. Počkej, Vždyť jsi tam mohl poslechnout, podle mě, nějaký blbý. Oli? Halo, kdo má Hey, are you alright? No ouchies or lost body parts? I'm really glad you're okay. I don't want to lose any more friends to this place. Hey, did you see the shrine? Catnap made it for the prototype. See, before Catnap turned into Catnap, I guess there was some pretty serious accident. He almost died, but they say that the prototype saved his life, giving up his own freedom in the process. In Catnap's eyes, the prototype is a superhero and has saved this place. So Catnap treats him like a god, killing everyone that opposes him, us included, if we're not careful. That shrine, did it scare you? If you thought that was terrifying, just wait until you see the real thing. Anyways, we're really close to the end. I sent you a new key. You're going to the counselor's office instead. It's not ideal, but it should have enough juice. If you can get that generator going and plug it in, I think we'll be done. And keep your eyes open for Catnap. Every shadow and every flickering light is a hiding spot. He always stalks his prey first. He'll take away anything you have to defend yourself. And when you're at your most vulnerable, he'll kill you. Catnap lives for the hunt. Good luck. Talk soon. OK, tak něco jsme tady dostali. Teď tam bafne někdo, nebo nebo? Ne, nebavme. Dostali Olína. Tak bav. Lidi, Olí, to je frér, i když to pak bude prototyp. I když v téhle trojce je to prostě frér. Dal nám klíček krásně. Počkat. Počkej. Sluníčko, tady byla taky, si myslíš, že jo? Koupni se nahoru. Ne, sakra. Kámo, tady byla počkej. Kámo, to nám dá jako klíče od tohohle, kámo. Kámo, tak to měli, to byly teda asi hodně bohatý v Playcaru. Hele, tam byl box. Kámo, to byly teda asi mega bohatý. A tady to jak zachovali. Jaže jo, no. Loading. Candy Cat Bonbony. Já vím, moši. Počkej, koukni se na to. Taky to vypadalo pedeny Kámo, tak teda, co nemá mě počkat?
Tady baterečka. Takže máme tu masku, kdy tam bude Catnap? Nevím. Ale asi za chvilku tam budou catnapovy prdy. Ne Catnapovy prdy a sračky. To jsou kamo catnapovy prdy. Pak tam spíš Catnapovy krky. Hej, radši si už nám dej tu masku. Catnapovy prdy. Ne kamo, tady ještě není red smoke. Hele, Ježiš, už... Počkat. Kamže jsem dal tu bateričku? Baterku, nehraj si s náma na schovku, nebo každou baterku, kterou budu mít v baterce, tak ji vyhodím z okna, rozumíš? Nebo i tebe vyhodím, až to dotočíš. No, a to dotočíme, budeme tady Alexeva, to patří okno. Takže, jakože jste to žádný F neslyšeli, jo? To co znamenalo? To F znamenalo budoucí F pro Catnapa. Spíš budou... No a pak i... L. No pak bude brzo to bude i F. Budoucí F pro zelenou, pro green hand. A nemáš masku. Umřeš? Ne, budeš mít halucinace. No a ty následně umřeš. No to je pravda. Ty vole, já jsem se lekl. Já jsem se lekl, protože jsem dal tu masku docela... To je divně. Hej bro, já jsem se lekl, protože jsem dal tu masku. Je. To přijalo. Bro. Alexi, říkej mi, kdy si nadáváš tu masku. Teď se mi ta maska zadála jako ten jumpscare. Je hele, plynový nějaký tlačítka, se tuším. Plynový tlačítka? Ne, nějaký plynový jako... Tlačítka čuky. Čuky. Asi bohužel budeš muset jít nahoru. Ale kdyby to existovalo v realitě, když bychom byli mrtví, že jo? Ještě ne, fialovou. Máš, pojď. Jak to je nekonečný, kam až to vede? Jaký? Zválím, přitahuješ to docela pálí do očí. Jo. Co se stalo? Já nevím.
OK. To nevíde, jo, vyšlo to. Jsem si zvědavý. Aha, takže když spadnu, tak to nevadí, já myslel, že umřu. OK, kámo, tak to je dobrý. To teď jsem se trochu uklidnil. Nevím, jestli bych byl dobrý parkourista. V Minecraftu seš mega dobrý, že jo? Pusty, hej bro. Hej bral, tě by si asi teď skočil na jednu nohu. By ses tam úplně narazil rozkrokem. A radši si už... Debil tady bude. Hele! Tam je ten debil. Ten debil z jedničky. Ne, počkej tady. Jsem viděla klíč. Debil z jedničky. Hugi, surikata. Hugi, surikata. Hugi, surikata. Kapibara. Hej, Hugi. I'm a crafty corn. Can you help me? I am unicorn. To nás nezajímá. Víš, že to není unicorn, no, ale crafty corn. Já vím, ale on, ten debil říkal, hi, my name is unicorn. Kam kdyby tady byly smiling critters. Tak to jsme. To by bylo kamo strašný. Protože to teď vypadá, tady to vypadá jako kdyby si tam měl spadnout vepředu. Ty, kámo, Alex, říkej mi, když si nadáváš tu techniku. Kamo, já nemůžu za to, tady je red smoke. Aha. Kde je ten debil? Red smoke. Hehehe, fakt vtipný. Tím jsem stal. Ta hra tě úplně trolí, že jo? Kde je ten debil schovaný? Myslíš? Jo, myslím, cotnapa. A co začíná na K, jo? Kokot, takže tam na to budu říkat kokot. Ne, kecám. Budeme mu říkat kočička, ne, budeme mu říkat Lenov, protože Catnap překladu kočičí šluf. Víš proč? To je logicky. Že on vyspává tím red smokama. No, pak to nemá být kočičí šlufík. Hej, kamo, myslím. Já jsem se před chvílí polel takhle živou vodou. Teď jsem úplně super. Jo, taky.
Nevím, proč piješ z prázdný flašky. Jsem už vypil. Druhá vypita. Já už jsem vypil druhou flašku. Kdo mi to sebral? Hej! Tam někdo chčije, nebo co? To asi jiný než chytné. Přát na Ty brody to k tomu rozmašírovalo. Zase přát na půl. Chčije. Ale vypadá to, že Catnap je takovej lenoch. Vypadá to, že dobře je. Že Catnap je takovej lenoch, že se mu začalo chtít čůrat. Jo, to můžeme nechat. A tam to... Jo, to můžeme nechat. To je nějaký jiný zvuk, že jo? A předtím je to no nějaký to a tady je to Na jakou vzdálenost funguje ten pitomý Gretpack? Je to Gretpack, ale Gretpack. Gretpack, no na jakou sakra vzdálenost? Komuní prostě chtějí. Když to mohou na dálku udělat, ne? To asi tak kilometr Gretpack, ne? Nevím. Možná i víc. Komu? To 100 kilometrů do nekonečná. Půjde až do vesmíru. Máš ti to měsíc, ale rozmašíruješ sám sebe, protože sám na sebe pošleš ten měsíc. Ne, ho zahodíš a prostě ho zahodíš tam. Dobře, já si vytlenou a kolena. A teď co? Na To je obyčejná ze začátku modrá. obyčejná, modrou nám nevzali. Aha, takhle. Jo, tady to mám rád v Sonic Rose, jak tam úplně skáčeš na ty pružiny. Takhle úplně půle. To svou 2 miliardakrát za sebou. Sádí tu baterii. Jak jsou ty střepy? Nevíme, kde jsou ty střepy. Vlastně, já vím. Tam ta byla asfaltová. A teď tahle je kovová.
tady to je faktický výtah. To je fakt výtah z budoucnosti, víte proč? Protože obyčejní výtahy můžou jezdit, vy to tam musíte nejdřív kliknout nahoru nebo dolů. A ono to jede samo nahoru a samo dolů. Ne, To ne. protože to továrna na hráčky, tak tam mají nějakou security. A tak je divný, že když se to musíš dát odsaď. Je to nemůžeš stihnout. A teď samo se to zaplo. Alex se toho ani nedot. A ono se to Vytáhni, Zahoď. Vytáhni. hoď. A teď rychle tam tu. Vytáhni a zahoď. Vytáhni a hoď. A jak jsou vidět ty střepy konečně? Nebudou. Tak to. Počkej, ty to můžeš zavřít. Dělej. Pružinový výtah, to jsem ještě neviděl. To není pružina. Jo, tam se vytahujou ty pružiny. Kde je ta baterie? A však si ji můžeš přitáhnout. Tady? Ještě modlou Lucku potřebuje si jednu půvěk. Hej, počkej, Alexi, mám nápad. Až to chceš, aby to jelo dolů, až bude to nahoru. Aby se to zaplo tak do toho střel pistolí, jo? Zkus to, Alexi. Jo? Ačkej. To se Dívej, až to bude takhle a potom budeš potřebovat ten výtah dolů. tady. Bude tady něco? Proč to dělat vedem? To je time, že jo? Aha, já myslela, že se někdo blíží. Jo, a teď až budeš vystupovat, tak víš co, tak Alexi, tak dej, tak to Ta hudba vůbec není příjemná. ty si jdeš nám dát. Ta hudba je hrozná. Jdeš nám dát nos. Tohle není Red. Ne, tady je Red Smoke. Teď jsem si měla jít. To je hrozné. To není Red Smoke. Bude tam teď to hovno. Bude tam Catnap za chvíli. Měl by být. To je hrozná hudba, že jo? Tak hudbu nedá. Musíš se s tím smít. A zase s tím smíš. Jdeme, a počkejte. Hej, vlezl to do kde je i Catnap. Ne, ty by se tam nevešel. No malej Catnap asi logicky. Ten tam určitě A vejde. tady to je ten jedovatý, ten a Red Smoke, nebo Asi ne? jo. Ty On ti sebral tu bavku. Jo, teď budou ty halucinace a budeš do továrny, že jo? nebo měřou. Choď. Nemůžu, to nejde. Nevybav, nekám. Do you have any idea what you're doing? Popík neseš. Popím,
Popity malá mrdačko. Do you know what's happened here? To je to, jak utíkali. To je vůči dvou. Kebe! Zatrá. Do you know who we once were? Ani dělaj. Nezdělaj. Nezdělaj. Jde pěkně, jde pořádek. Pěkně jde pořádek. Ano. Do you see why we have to end this? Playhouse. Bro. Já to vidím nějakou růžku. To je asi. Do you even know what's real? To je co? Žlutá baterka. Co je to za zuby? To jsou No. lidský zuby. You don't. Že jo? Lidský zuby. On má lidský zuby. Ten ti zabije. Tak velká ruka. Tak velkou ruku jsem Jsem ještě to zase neviděl. laguje. Oli, seš zpátky. Zase ten hořák mluví pomalu. Takže ten jde i takhle. Tak já nevím, co ten Kidnap. Jo, ten Kidnap říkal nějaký moje playker, něco... Můj playker. Něco můj playker. A teď budou zase ty halucinace. Ne. OK. To jsem se teda lekl. Hele, Kidnaper, víš, co by ses měl vylepšit? Svůj hlas. Mluvíš hrozně pitomně, hnusně. Tohle daleko, kámo. Something's gone wrong. Grab the cord from the counselor's office and plug it in underneath the statue. We need to reach 100%. Good luck. Já teda vůbec kam mám jít. Já to zkusím restartovat, jo? Tu hru. Tak, resetoval jsem to. Tady? Aha, tak tady. Sorry. Chudáci lidi, ty lidi netuší, co se s Kidnapem stane. It looks like we're a tiny bit short. I'm sending one last. Short? Poppy used it when you met up with her earlier to activate the skylights. Go back over there and find the cord. Then we'll have enough power.
OK. Už to dělám jako profík, jako stačí vzít jenom ten druhý. Pojď to tam dám. Alexi, to ani není provázek zipline. Jak jsi to natáhl z zipline? No je to dlouhý, no. A z výšky. Hele, teď to bude takový zipline, jestli to bude tady. Teď to nebude. No co? A pak tam podle mě musíš ještě zmáčknout takovou. Já to jdu obmotat. Kolem lampy to obmotej. Kolem všeho to obmotej. Ne, já už toho nechám. Koukni se za sebe, jak to vypadá. To je jedno. Lampo, switch, tady nejsme ve Stranger Things, že se tady budeš blikat. Okay, that should be enough power. Now take that huge battery to the gas production zone so we can get out of here. Kamo, jako, jak se to vešlo? Jak se to vešlo, bro? To je ještě větší. Hej, ježiši, ty trestný autobus to tam je štíhlý. Kamo. Tak. Už možná vím, kudy. Tady mě puste, prosím. Ačkat. Já možná jsem něco viděl, nějaký dveře, vidíš. Takhle. Tamhle. Doufám, že tady nebude žádný jumpscare. Já doufám, že tady nebude catnap. To taky doufám. I když tady bude, musíme se smířit. No. Já se normálně My ho porazíme. možná. Já neporazíme. Ale dejte like a odběr určitě na tohle video, jestli si myslíte, že ho dneska porazíme. Já doufám, že jo. Hlavně nezapomeň na horní poklop. Okay. Now, in between the hallways, there's those two side rooms, on both the left and the right. Ne, právě, že tady Power jsme. receivers in those little rooms. Block off the hallways before Catman gets them. Try them. Up here, I don't know why that.
Šel tu baterku. Tady baterka dá tady. A vysí. Už si nabíjíš. Good. If you see catnap, use those. You're probably gonna hallucinate a bit. It'll be hard to tell what's real and what's fake. Try using your flares on Catnap to make sure he's real. He's almost there. There might be a way to kill him if he can hold out. Do you see that computer?
Dívej, už jsem u fightu s catnapem. Tam mega dobrý. Tam má to teda. If you see catnap, use those. You're probably gonna hallucinate a bit. It'll be hard to tell what's real and what's fake. Try using your flares on catnap to make sure he's real. He's almost there. Ne. Dělej. Lenu. Blíže. Dělej rychle. Tak to je reál. Přepneš síle dělej reál green, nabíj. Jo. Pak Reál, green hand, rychle green hand. Pane Bůh, já jsem
Viděli jste to? On má normálně, já tam nechal tu zelenou ruku na něm. Možná budou, takže budou, řeknu vám jednu dobrou, dvě dobrou a jednu špatnou. Ta špatná je, že tak budem přenést budou bohužel asi tak. Wow, you did it! You must feel pretty good. With Catnap dead, you're one big step closer to the prototype. One step closer to winning. You've made your choice. You're staying to help Poppy. Well, finish the job. This win is yours. Jdem přemístit Catnapovi prdel. Musíme přemístit Catnapový prdy. Že jo. Přemístit prdy. Přemístit prdy. Já nevím, kam to nejde. Jaký já nevím. Já nevím. Což snad z Moravy, tam by si to asi nevím. Tady jdeme přemístit Catnapový prdy. No, ale co? Bro. Přemístili jsme Catnapovi prdy. Nevím teda kam. Ale hlavně, že jsme přemístili Catnapovi prdy. Tady je. Good, you're here. And you've done it again. The impossible. Just like I knew you would. Catnap's gone. The red smoke is diverted. Everything is falling into place. Stalo mi to normálně tady ruku. Where to keep going, Catnap? And you deserve to have the truth. Hele, Pustři Catnapa. You came back because of your co-workers. You want to know what happened and why. This is your answer. We called it the Hour of Joy. Тут se na židli. animace, lidi, tady ta animace je úplně
si, já to viděl. Popi, Já to viděl. Máme tady zrádce mezi sebou. Popi, máme ve střelce. Hej, mám odlet nám to ukradla. Tady jsme byli určitě, tady jsme byli na musička. Tady tohle je zase Poppy Flower. Tam jsme byli. Ukaž Poppy. I remember hearing every moment of it. Máme ve střelce. It went on so long, Popi, Máme ve střelce. agonizingly long, Máme ve střelce mezi náma. Co na to řekneš? to run Hej, střelí. anything to stay alive. I remember their cries. What's going on? Why is this happening? What are those things? Střel do ní. Senseless slaughter. Ještě a dostane pořádně. He killed everyone. Guilty, innocent, no matter. Poppy svý. All that death. Popi má svítící na ušinici, že jo? And then, once it was all over, Na ušinici. dragged those corpses down below where they'd never be found. Ušinici. And they A už. ate the bodies to stay alive. Přichází vetřelec. Halo, For this. vetřelec. For everything. Vetřelec. Halo, A co s tebou teď udělá? vetřelec. Halo, vetřelec. Poppy, máme tady vetřelce. Poppy, no, máme tady vetřelce. Co s Poppy teď udělá? Máme tady vetřelce, Poppy, no. Soon Máme as tady we reach the vetřelce. bottom, we'll send the lift back up. Just hold tight, okay? Tak umřeme, no. Poppy, no. After you. No tak zemřeme, no. Kysy, no. Tak zemřeme, no. Mě tak. Vetřelec. Vetřelec. Once we hit the ground, Vydaj we ti tu need to ruku, be aby cautious. se jí tak There's something. What? No! No! We're coming! Just hold on! Come on, go faster! Easy! Přivětřelec! My to dohráli! Lidi, tohle je už moje třetí díl Poppy Playtime. Třetí série Poppy Playtime, kterou jsme dohráli. Přesně tak. Lidi, takže my jsme to dohráli, takže my se s váma loučíme. Tak na 3.